Začíná šťastná sedmička, zábavná televizní soutěžní hra televize Barrandov. 7x4 otázky, na konci hra o jackpot. No a doufám, že zábava pro vás, pro všechny, kteří právě teď přicházíte k vaší placaté televizní obrazovce. Pohodlně se usaďte, vítejte, začínáme. Všechno jste stihli úplně v pohodě. Začnu hodnotou dnešního jackpotu a ta je zase o trošku vyšší než minule. 25 777 korun českých. O tyhle peníze se bude hrát. Je zde skutečně reálná šance, že ten dnešní nejlepší právě tyhle peníze získá. Ale k tomu se dostaneme. Teď mi dovolte, abych představil naše dnešní soutěžící. Začnu vítězem minulého kola a to je pan Jan. Vítejte. Dobrý den. Zkuste se představit a ještě než se představíte, než vám to všechno zapadne, tak já připomenu vaši minulou výhru, Jane, je to 5 000 korun. To jsou peníze, které vám už nikdo nesebere, na které vám nikdo nesáhne. A teď to stručné představení, prosím, je to na vás. Já už teď nevím opravdu, co bych říkal, všechno už jsem řekl. Ale vždycky je tam něco nového, tak něco přidejte. Já si pamatuju, že jste minule skvěle řekl, že jste varan. A no, nemáme na mysli to zvíře, jste obyvatel a muž, který se narodil v Karlových Varech. To jo, dokonce dvakrát. Toto podruhý bylo dramatický, protože mě zachraňovali, jestli si to dovedete někdo představit, pod nemocnicí, v dlouhý chodbě, ve který byli saniťáci, dětská postel, na ní bylo hozený prostěradlo a stojan od holiče, na který dávali infuze. 14 dní jsem byl takhle pod nemocnicí, protože za socialismu děti v nemocnicích neumírali. Ježíš, tak to jste nezačal úplně dobře takovou na historiku, ale dopadla evidentně dobře a to jsem rád. To je... Kolik máte dětí, kolik máte vnoučat, to mě zajímá. Děti 3, ty už jsou konečný a teď se narodila Matilda 7. Dobře, gratuluji vám. Šťastná sedmička, výborně. Děkuji. Už vím, proč jste tady, proč jste se přihlásil. Vaším dnešním soupeřem pan Stanislav, dobrý den. Dobrý den. Odkud jste přijel, Stando? Já jsem přijel z Rozdrojovic. Z Rozdrojovic. Rozdrojovice, kde jsou Rozdrojovice? To je u Brněnské přehrady. Jo, tak vy jste od Príglu. No, já jsem od Príglu. No a už jsem v důchodě, to je poznat. Takže to vůbec není poznat, prosím. Mám prácu jako na baráku, no ale mám 3 dospělé děti a jsou takové sběratel, sbírám všechno možné. A co sbíráte? Sbírám hlavní věc kuřácký potřeby. Opravdu, a vy jste byl kuřák nebo stále ještě jste? Byl jsem kuřák do 40 a pokud jsem přestal, ale sbírám kuřácký potřeby, to znamená, já nevím, sirky, doutníky, tabák, cigarety. Popelník? Ne, jenom tady takový. Tak to zní dobře. Schválně, já vás s dovolením vyzkouším. Víte, co to znamená v brněnštině skoč mi na róru? Jak? Skoč mi na róru? No skoč mi na cigaretu. Zapal mi cigáru. Zapal mi cigaretu. Ano, ještě já když to řeknu, že sbírám kuřácký potřeby, tak mě se každý ptá, jako mám nejdražší nebo nejcennější. Vy jste nám to donesl. Ukázat. To jsou cigarety, které se dělali pro legionáře před první světovou válkou. No to je nádhera. A jakou to má hodnotu? No to radši neříkejte, nebo vás cestou zpátky někdo přepadne. To by manželka slyšela, to radši ne. Ježíš, dobře. Dobře, Stando, děkujeme za ukázku těchto cigaret, které mají velkou Anička. Historickou hodnotu. Děkujeme pěkně. Vítejte ve šťastné sedmičce, ať se vám daří. Jediná dáma, která tady dnes je, paní Věra. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste odkud, co vás baví, co děláte? Já jsem přijela ze Sokolova. Mm-hmm. Baví mi cestování, mám ráda moře, ráda čtu, křížovky, soutěže, proto jsem tady. To děláte dobře, které moře jste viděla jako poslední, které jste navštívila třeba právě letos? Středozemní. Středozemní, děláte dobře, tam je krásně. Dobře, a Honza, to je muž, který je zde jako čtvrtý do partie, ovšem věřím, že vám se bude dařit. Prosím vás, Honzo, odkud jste, vaše koníčky, co vás baví, kdo se na vás kouká, povídejte. Já jsem přijel z Českých Budějovic, dobrý den. Dobrý den. Tam žiju, žil jsem tam, narodil jsem se tam a žít snad budu. Už jsem v důchodu. Což utíká rychle život a stále aktivně podnikám. Podnikám v showbiznisu, pořádám koncerty, divadla. Pěkně, takže vy jste producent. A jezdím s tím vlastně i po Evropě, i po České republice. To bude zřejmě vážná muzika, ne? To je hlavně show muzika, čili rockový koncerty, popový koncerty, country, i divadla několik jsem zajišťoval. Zájezdový. Rozumím, vlastně nemám. Jasně.
Zájezdovky. A to děláte dobře. Honzo, vítám vás u nás ve šťastné sedmičce, stejně tak jako vaše tři soupeře. Vítám také naše televizní diváky. Teď už se všichni známe, to znamená, že se do toho můžeme pustit. Ano, před námi je první soutěžní kolo. Pojďme se do toho pustit. Prvních sedm otázek. Doufejme, že naši soutěžící budou úspěšní a zkuste si to třeba i vy doma u televizních obrazovek. Otázka číslo jedna. Od kolika let je povolena jízda dítěte jako spolujezdce na motorce? Stando, vy se teď koukáte. Tak uvidíme. Od 12 let, od 15, od 18 anebo od 21 let? Prosím, odpovídejte. 12 let volí Jan a Věra a Honza. Standa se vymyká, vy to dáváte od 15 let. Tak poslouchejte dobře, dámo a pánové. Zákon praví, že řidič nesmí na druhém sedadle motocyklu přepravovat osobu mladší 12 let. Správná odpověď tedy za A. Jan, Honza a Věra získávají bod. Stando, teď to nevyšlo, nezoufejte. Jedeme dál, dvojka. Co označuje slovo ráčna? Dřevěný trám, ruční nářadí, družku raka anebo blatník traktoru. Ráčna. Čtyřikrát B. A proč jste, Stando, nedal družku raka? To zní skvěle. Stará ráčna. Protože si myslím, že to je ruční nářadí. Máte naprostou pravdu, ale že ta družka raka zní taky hezky. Ráčna. Taky. Stará ráčna říkala, že... No, pojďme dál, body získáváte. Prosím vás, je to také gola klíč, který nahrazuje klasické klíče, zejména v omezených prostorách. Občas s gola klíčem pracuji a je to čistá gola radost. Pojďme dál. Otázka číslo 3. Který národ byl známý svou věží, již chtěl postavit až do nebe? Egypťané, Asiřané, Hitité anebo Babylonští? Nikdo z vás se nemýlí, máte skvělé znalosti, je to tak, je to správně. Honzo, varianta D tedy... Babylonská. Ano, přesně je to tak. Podle Bible se lidé rozhodli postavit město a věž až do nebe, aby sami sebe oslavili. Body získáváte, pojďme dál, otázka čtvrtá. Mezi české vynálezy patří jeden kuchyňský pomocník. Paní Věro, to bude možná otázka na vás, tak jsem zvědav, jak si s tím popasujete. Za A remoska, za B termoska, za C fritovací hrnec, anebo za D mikrovlná trouba. Paní Věra trošku váhala, nakonec jste tam poslala remosku. Proč jste nedala třeba friťák? Tak friťák vím, že není náš. Dobře, tak proč jste nedala termosku? Protože mám radši remosku. Dobře, dala jste remosku, tak dovolte jinou otázku. Vaříte v remosce? Vařila jsem. A zdá se vám remoska jako geniální vynález? Já myslím, že jo. Já jsem taky stejného názoru. Je to za remoska, body získáváte a jídlo z remosky je prostě skvělé. Ochranná známka remosky byla zapsána 21. července v roce 1964. Vynálezcem byl Oldřich Homuta. Český skvělý kuchyňský vynález remoska. A za 4 body pro vás pro všechny. Gratuluji, pojďme dál. Pětka. Ve kterém městě můžete absolvovat španělskou jezdeckou školu? Za A v Barceloně, za B v Římě, za C ve Vídni, anebo za D v Paříži. Španělská jezdecká škola. Ještě nám, tak, teď máme všechny odpovědi. Jan je ve Vídni, Stanislav v Barceloně, stejně jako Věra, a Honza, ten je také ve Vídni, takže Jan a Honza se společně shodují. Stando, Barcelona, španělský tanec, to zní logicky, ne? Španělská jezdecká škola. To zní logicky, no, ale nevím, jestli to dobře. No, to byl trošku chytáček. Já vím. Španělskou jezdeckou školu můžete absolvovat ve Vídni. Jan a Honza, body získávají. Bohužel vy, paní Věro a Stando, jste bez bodu. Je to cvičiště jezdců a jejich
lipicánských koní. Takže španělská jezdecká škola je ve Vídni. Teď už to víme úplně všichni, i já, i vy. Otázka šestá, pojďme dál. Kolik stupňů svírá úhel, jehož ramena jsou v přímce? Zkuste si to představit a teď nabízím možnosti. 60, 120, 180 anebo 360 stupňů. Hodina matematiky, geometrický chyták. No a na tenhle chyták se nenachytal vůbec nikdo, protože všichni jste odpověděli správně. Je to 180 stupňů. Kolik stupňů svírá úhel, jehož ramena jsou v přímce? 180 stupňů, správná odpověď. Šestá soutěžní otázka a teď vždycky bilancujeme, jak to vlastně vypadá, kdo kolik získal bodů. Tak Jan po mé levici jako první 6 bodů, Stanislav 4 body, Věra 5 bodů a Honza 6 bodů. Stále není rozhodnuto, kdo postoupí dál, i když teď by se to možná mohlo trochu jevit, ale rozhodne vždy sedmá otázka. Správná odpověď za 2 body. Jdeme na to. Kdo byl hlavním vůdcem stavovského povstání v roce 1618? Jindřich Matyáš Turn, Karel Starší ze Žerotína, Václav Budovec z Budova anebo Vilém Slavata z Chlumu? Jan sází na Jindřicha Matyáše Turna, Dčko volí Stanislav a Honza, to znamená Vilém Slavata z Chlumu a paní Věra dává Bčko, Karel Starší ze Žerotína. Vy věříte, paní Věro, právě Karlovi staršímu ze Žerotína? Já jsem se asi překlepla. Dobře, dobře. To ale není správná volba. Pojďme se podívat, jak to vlastně je s tou správnou odpovědí za 2 body. 23. května v roce 1618 došlo k události, kterou známe jako pražskou defenestraci. Začalo české stavovské povstání a s ním také 30letá válka. No a hlavním vůdcem stavovského povstání v roce 1618 byl Jindřich Matyáš Turn. Honzo, Jane, gratuluji k zisku 2 bodů. A já ještě dodávám jednu věc. Získal jste všechny možné body v rámci tohoto kola. Byl jste bez chyby. Skvělý výkon. Proto také máte 8 bodů. Stanislav 4, Věra 5 a Honza 6. To bylo tím háčkem. Dopadlo to dobře. Dámo a pánové, je rozhodnuto. Stando, je mi to velice líto. Domů k Príglu si povezete tohle víno z vinařství Mádl od Stani Mádla. Je to Sauvignon. Máte rád vínečko? Samozřejmě. Víte co, pohoda, klídek, tabáček, to nějak k sobě jde a ještě k tomu tohle vínečko, tak si to užijte. Užil jste si to u nás? Určitě. A za půl roku přijdete? Určitě. Osobně se na vás budu velmi těšit. No. Mějte se dobře, šťastnou cestu domů, nashledanou. Nashledanou. Jedeme dál, stále sledujete šťastnou sedmičku a předám je dnešní druhé soutěžní kolo. Před námi druhé soutěžní kolo a když jsme u těch číslic, tak bych také ještě jednu přidal. Hodnota dnešního jackpotu 25 777 korun českých. Dívejte se dál, protože o další postupová místa budou bojovat pan Honza, paní Věra a pan Jan. Ještě jednou připomínám, pan Jan byl dnes v rámci prvního kola velmi úspěšný, získal maximální možný počet bodů. Uvidíme, jak to půjde dál. Otázka ve druhém kole číslo 1. Zní takto. Ve kterém filmu stvárnil Robert De Niro roli Al Capona? Kasino, Příběh z Bronxu, Nedotknutelní anebo Neúplatní? Jan volí Příběh z Bronxu, paní Věra volí Neúplatné a Honza dává Nedotknutelné. Věro, sledujete tyhle filmy? Máte ráda Roberta De Nira? Ráda ho mám, ale ty filmy moc nesleduju. Pamatujete si, Jane, na tento film, který jste zvolil, to znamená Bčko, Příběh z Bronxu? Neviděl. Takže typovačka, a když už jsem u toho, Honzo, co vy? No, já jsem asi viděl všechny filmy, ale teď se mi to plete a nevzpomínám si, kde hrál Al Capone.
On to hrál hodně a hodněkrát Al Capona, protože tomu vyloženě sedí, když si na to vzpomenu. Ale ten film, na který se ptáme, se jmenuje Neúplatní. Trefila se pouze paní Věra. Americký kriminální film z roku 1987 popisuje boj proti králi gangstrů. Skvělý Robert De Niro v roli Al Capona. Jedeme dál, otázka druhá. Ke kterému národu patřil vojevůdce Hannibal? Vizigótům, Kartágincům, Germánům anebo Brutiům? Opět se úplně všichni neshodujeme. Paní Věra a pan Honza dávají Germány jako Hannibala, že odsud právě pochází, že patřil vojevůdce k tomuto národu. Pan Jan dává Kartágence. Proč právě Jane Kartágence? No, protože byl z Kartága. Naprosto přesně, ano. Co bychom vysvětlovali, je to tak. Získáváte bod, řekl jste to naprosto přesně. Velel kartáginským silám proti Římu ve druhé punské válce v letech 218 až 201 před naším letopočtem. Jane, výborně, bod získáváte. Otázka třetí. Který americký zpěvák naspíval píseň My Way anebo Stranger in the Night? Frank Sinatra, Sammy Davis Jr. nebo Dean Martin anebo Paul Simon? Třikrát Ačko, zpěvák, který údajně velmi rád pobýval v Las Vegas. Znal se snad se všemi gangstry té doby. V Las Vegas se říkalo, že ten, kdo má hodnotu, tak ten si jednou podal ruku se Sinatrou. Ano, tyhle skvělé skladby My Way anebo Stranger in the Night naspíval jedinečný skvělý božský Frank Sinatra. Body získáváte, gratuluju. Otázka čtvrtá. Co má ve svém znaku obec hovězí? Sekeru, žejdlík mléka, řetěz anebo krávu? Jak jsem vás tak pozoroval, tak na první dobrou nikdo z vás nevěděl, tak jste se tvářili, co to je za obec, kde leží, co to asi má v tom znaku. Paní Věro, vy jste nakonec zvolila tuhle variantu jako žejdlík mléka, proč? A to jsem zvědav, co mi řeknete. Nevím. Dobře, tak Honzo. No, vyřazovací metodou. Tak pojďme, to mě zajímá právě. Tak kráva mi přišlo zcela takový, no, prostě divný, já nevím, jak to nazvat. Žejdlík mléka taky, řetěz, to mi nepřipadá jako něco na... Sekira mi připadá, jdeme dělat hovězí. No. Jako dělat hovězí sekirou, to je docela brutální varianta. Dobře, Jan ten dal taky Ačko, vy jste se k tomu to dopracoval to stejně. To samý. Teda vy jste chlapi řezníci. Paní Věra dala žejdlík mléka romanticky, elegantně, ale prosím vás, nikdo z vás se netrefil. Milý Honzo, tu variantu, kterou jste považoval za nejméně pravděpodobnou. Se stala. No přesně, a je to? Kráva. Je to kráva, je to Dčko. Obec se nachází v okrese Vsetín a dříve se kolem vesnice hojně pásl hovězí dobytek. Tentokrát je bez bodu. Jedeme dál, otázka pátá. První maskot ve fotbalovém mistrovství světa se objevil až v roce 1966 v Anglii. Jak se lev oblečený do státní vlajky jmenoval? John, George, Willy anebo Jonathan? Maskot fotbalového mistrovství světa v roce 1966. Odpovídejte. Paní Věra to stihla tak, máte ráda fotbal, máte ráda sport, paní Věro? Sport mám ráda, fotbal miluje můj vnuk, to je fotbalista, aha, takže určitě mě asi nepochválí. No tak co vy víte, třeba ten John je správně, takže u vás to byla jasná typovačka. Dobře, vy ten fotbal sledujete, máte nějakého nejoblíbenějšího fotbalistu nebo nejkrásnějšího? Já? No? Moc ne. Nemáte, ani Messi, ani Ronaldo, nic? Spíš hokej. Dobře. Ani Pavla Horváta neznáte? Znáte? Znám. No vidíte. Správná odpověď je za C. Je to Willy. Jane a Honzo, vy jste to věděli, nebo to byla typovačka? Typovačka. Honzo?
Trošku mi něco lezlo na mozek, ale maličko. Dobře, pojďme dál. K zisku budu gratuluju. Otázka šestá. V kolika letech obvykle poprvé hnízdí čáp bílý? Kolem 2., 4., 5. anebo 6. roku? Odpovídejte, prosím. Je tady shoda, paní Věra a Honza dávají 4. rok, pouze Jan dává C-čku, tedy kolem 5. roku. Vezmu to hezky po pořádku. Pohlavní dospělosti dosahují čápy ve stáří 3 let. To už napovídám. Poprvé ale hnízdí o 2 roky později. Správná odpověď C-čko, kolem 5. roku. Jan získává bod. Jak to vypadá po 6. soutěžní otázce? Jan 4 body, Věra 2, Honza 2 body. Tam je to zatím plichtička. Uvidíme, jak s těmito body zamíchá 7. soutěžní otázka. Správná odpověď za 2 body. Pojďme na to. Jak se jmenuje kniha Herberta George Wellse o invazi mimozemšťanů na Zemi? Marťani útočí, útok z Marsu, válka světů anebo zkáza Londýna? Třikrát C-čko, nemýlíte se, je to tak, je to správně, je to válka světů. Wells podle ní napsal rozhlasovou hru, která byla vysílána 30. října v roce 1938 a považuje se za první a nejznámější hoax. Gratuluji k zisku bodu, ale moc jste nám s tím nepomohli, protože ty body jsou následující. Jan má jistotu postupu. Gratuluji, další kolo je vaše. Ovšem paní Věra a Honza, ti se teprve musí rozstřelit. A my tady rozstřel máme a my mu říkáme, kdo z koho. Ano, je zde kdo z koho, ovšem teď nebudu požadovat po našich soutěžících varianty A, B, C, D. Stačí pouze číslo. Ten, kdo bude blíž ke správné odpovědi, postupuje. Tak paní Věro, Honzo, teď se rozhodne. Otázka zní takto, kdo z koho. V italských Benátkách je na 350 mostů. Kolik z nich vede přes kanál Grande, tedy velký kanál? Kolik mostů v Benátkách vede přes kanál Grande? Prosím, odpovídejte. To číslo potvrďte. Paní Věra odpověděla stejně tak Honza. No, vy jste teda přáli kanálu Grande a italským Benátkám. Teď se budete možná trochu smát. Paní Věra dává 203, Honza 165. Správná odpověď je 4. Ten, kdo byl blíž správné odpovědi, postupuje. A je to naprosto jasné. Honza byl blíž. Paní Věro, moc krát děkujeme. Bylo to tady u nás v pořádku. Užila jste si to? Super. My s vámi také. Tady máte cenu. Děkuji. Útěchy. Sedmička k nám jednoznačně patří. Tohle je víno z vinařství Mádl. Staně Mádl vám posílá tento pozdrav v podobě sauvignonu, ať vám chutná. Děkuji. Za půl roku přijdete k nám do šťastné sedmičky? Zkusím to. Budeme moc rádi. Děkuji. Mějte se dobře, šťastnou cestu domů. Naschledanou. Naschledanou. Jedeme dál. Sledujete šťastnou sedmičku. Před námi je dnešní 3. soutěžní kolo. Pojďte si s námi zahrát šťastnou sedmičku sem k nám do studia, ať nehrajete pouze doma, říkáte si, já jsem nejlepší. Pojďte si zkusit tu atmosféru, která tady panuje ve studiu. Máte hned 2 možnosti, jak se k nám propracujete. Ta nejrychlejší je telefonní číslo 725 882 847. Voláte přímo k nám do produkce. A nebo zkuste odeslat formulář, který je na adrese www.barandov.tv/šťastná sedmička. Věřím, že se tady společně setkáme a že si to maximálně užijeme. Stejně tak jako Jan a Honza, to jsou 2 pánové, kteří budou bojovat o to jedno jediné místo, které je u nás v rámci finálové části. To je ta část, když se hraje o jackpot. Ovšem před námi je 3. soutěžní kolo. Pánové, ať zvítězí ten lepší, ať se vám daří. Pojďme do toho. Otázka číslo 1. Co je to makramé? Technika malování, technika pletení uzlů, technika řezání dřeva, anebo technika zdobení. Makramé. Jan za B, Honza Dčko.
Jane, proč právě Bčko, technika pletení uzlů? Něco vám říká, víte to, nebo jenom typujete? Nevím. Takže jasná typovačka. Měl byste dát správně na ten svůj sedmý smysl, protože je to správně. Ono to vyšlo. Ono makramé, neboli drhání, je technika, při níž se ze šňůry splétají uzly. Gratuluji k zisku bodu. Pojďme dál, otázka druhá. Divadelní hra Voskovce a Vericha z roku 1933 se jmenovala Osel A. Ptám se, co doprovázelo osla. Posel, pán, oslice, anebo stín? Jan za D stín, Honza Bčko pán. Tak Honzo, kdybyste byl tak hodný a řekl mi tu variantu, kterou jste zvolil, tedy osel a... Pán. Slyšel jste to někdy? Znáte to? No, to možná pletu s filmem Sluha a pán. Nevím, nejsem si jistý. A nebo Sluha dvou pánů, těch variant je dost, ale to, co chceme slyšet, tak to není ta vaše varianta. Musím vás zklamat, správná odpověď je osel a stín. Jan se trefil. Je to satira na politickou situaci a byrokracii meziválečného Československa. Bod pro Jana, otázka číslo 3. Co je to dislokace? Vykloubenina, vyhřezlá plotínka, natržení svalů anebo namožení svalů? Dislokace. Zažil jste, pánové, někdo dislokaci, Jane? Opravdu, takže víte, že to je vykloubenina? Co na to říká Honza? Vykloubeně jsem nezažil, zlomeninu, Ježiš. Ale přišlo mi to logicky. Děláte dobře, pánové, ano, je to vykloubenina. Je to posunutí kostního kloubu z jeho normální polohy. Nikomu z vás to nepřiju, není to vůbec nic příjemného. Ale tentokrát je to příjemné, pánové, protože získáváte bod za tuhle dislokaci. Otázka čtvrtá. Jak se jmenoval legendární indiánský vůdce 19. století, který vedl Apache především proti Mexičanům? Sedící bík, Geronimo, Rudý oblak, anebo Tecumseh. Jan dává sedícího býka, Honza volí Geronima. Správná odpověď je za B, Geronimo. Honzo, gratuluju. V roce 1851 totiž mexičtí vojáci zabili jeho matku, ženu a tři malé děti, no a tak se logicky mstil. Správná odpověď za B, Geronimo. Otázka pátá. Jaká značka letadel se vyrábí ve francouzském Toulouse? Boeing, Cessna, Airbus, anebo Piper? Jan volí Airbus. Z jakého důvodu? Protože se tam vyrábí. No ale ono se tam může vyrábět třeba Cessna. Vy jste přesvědčen, že takhle to je prostě takhle správně? Takhle to prostě je. Takže nemá cenu s vámi diskutovat. Vy jste přes letadla, vy je máte rád? Jo, já prostě se zajímám o všechno, co prostě snad vůbec jde. Jako jsem opravdu exot. To zní dobře. Navíc v Karlových Varech máte letiště. Taky. Já jsem měl tu čest tam jednou přistávat. Je to malé, příjemné, útulné letiště. No a Airbus, který se vyrábí v Toulouse, ten by tam mohl klidně sednout. Správná odpověď je C-čko, Airbus. Vyrábí i největší a nejprostornější osobní letadlo na světě. Airbus A, jestli pak víte? Kolik? A380, to je to největší letadlo. Krásné, velké, elegantní. Jan získává bod. Honzo, bohužel tentokrát to nevyšlo. Otázka šestá. Jak se jmenuje autobiografická kniha Jacka Londona? Démon alkohol, Život jinde, Když slunce nesvítí, anebo Osudové ženy? Já bych řekl, že všechny tyhle čtyři názvy by se hodily na život Jacka Londona,
Ovšem jen jedna varianta je správná. Život jinde volí Honza, Jan dává Ačko. Ještě se vás, Jane, jednou zeptám. Víte, tušíte, typujete? Tuším, no, jako... Tušíte správně, je to démon alkohol. Podtitul Paměti pijákovi naznačuje drsnou zpověď tohoto amerického spisovatele. Bod získává Jan. Jak to vypadá před sedmou soutěžní otázkou? Jan 5, Honza 2 body. Připomínám, sedmá soutěžní otázka, správná odpověď za 2 body. Pojďme na ně. Kdy je nejdelší den v roce 2024? 21. května, 20. června, 21. července anebo 20. září? Dvakrát Bčko, což je správná varianta. Je to letní slunovrat, kdy byl nejdelší den a nejkratší noc. Bohužel tento nejdelší den a nejkratší noc je za námi. Musíme se těšit na další slunovrat, až přijde. No a jak nám dopadlo tohle dnešní třetí soutěžní kolo? Jan a Honza. Jan 7 bodů, Honza 4. Honzo, bohužel nestačilo to. I když jste se byli jako lev, Jan má dnes zřejmě svůj den. Ostatně i minule vyhrál, no dneska se mu to znovu podařilo, ale Honzo, užil jste si to, bavil jste se u nás ve Šťastné sedmičce? Jsem rád, měl jsem svůj takový cíl postoupit do druhého kola, postoupil jsem do třetího, takže spokojenost. Jednoznačně, děkuji pěkně za tuhle odpověď. Získáváte cenu útěchy Sauvignon z vinařství Mádl. Staně Mádl vám bude přát jednoznačně dobrou chuť, ať vám tohle víno chutná. No a já děkuji. Budu doufat v jedno jediné. Za půl roku se vidíme. Rád přijedu. Budeme rádi. Mějte se dobře. Nashledanou. Nashledanou, děkuji. Nikam neodcházejte. Tohle je Šťastná sedmička a teď nás čeká finále. Hrajeme o jackpot. Před námi je posledních pár minut dnešní Šťastné sedmičky. Doufám, že jich bude o něco víc než sedm a doufám, že ta sedmička dnes bude opravdu šťastná pro našeho dnešního finalistu. Než ještě Honzu budu konfrontovat a ptát se ho, jak se má, jak se těší na finále, tak připomenu hodnotu jackpotu. Je to 25 777 korun českých. Honza neboli Jan je připraven. Minule to bylo poměrně dobré. Doufám, že dnes budete ještě lepší. Jak se cítíte ve finále? Dneska líp než včera. Dobře. Vaše dosavadní výhra činí? 5000. Ano, výborně si to pamatujete. Je to 5000 korun. Přál bych vám, abyste byl úspěšný. Bacodím, abyste trefil ten náš dnešní jackpot. Ať se vám daří. Děkuji. Jdeme na to, Jane. Otázka číslo 1. Sfinga je mytologická bytost, která rozsápala každého, kdo nerozluštil její hádanku. Já se ptám, komu se to povedlo? Polynikes, Eteokles, Oidipus anebo Telesinus? Prosím, odpovídejte. Dáváte Cčko, volíte tedy Oidipa. Víte, typujete? Typuju, tam ty neznám vůbec. A Oidipus vám byl nejbližší. Dobko. Jane, Oidipus je správná odpověď. Získáváte 1000 korun. Zahambená sfinga s ženskou hlavou, orlými křídly, lvím tělem a dračím ocasem poté zvolila smrt. 1000 korun, pojďme dál směřovat k jackpotu. Otázka číslo 2. Jak se jmenovala první žena Bedřicha Smetany? Ilona Kolářová, Kateřina Kolářová, Albertína Kolářová anebo Barbora Kolářová? Řekl bych, že teď to bude jenom typovačka. Odpovídejte, prosím. Dáváte Kateřinu. Typnul jste Bčko, tím se asi nebudete tajit. A proč? Máte rád Kateřiny nebo Ilony? Asi proto. Katku. Máte nějakou Katku ve svém životě třeba? Nemám. Nemáte, ale tahle Kateřina vám přinesla 1000 korun. Máte štěstí, takže poděkujeme Kateřinám. Svatba byla v roce 1849. Žena o 10 let později zemřela na tuberkulózu. Správná odpověď za B. Kateřina Kolářová za 1000 korun. Jedeme dál. Otázka číslo 3. Který ze spisovatelů se ve 27 letech oženil se svou 13-letou sestřenicí? George Gordon Byron, Heinrich Heine, Edgar Allan Poe anebo Johann Wolfgang Goethe?
Já vám věřím, vy to dáte dobře. Odpovídáte dobře, skoro jako pan učitel. Edgar Allan Poe je správná odpověď. Oženil se v roce 1836, vzal si Virginii jako stárnoucí ženich, zmítaný depresemi, alkoholem a hazardem. Viděl jste to? Bayern se snad neoženil vůbec, Goethe taky ne. A Heinrich Heine, nevím, tam prostě nevím. Edgar Allan Poe, dal jste dobře, vylučovací metoda vám funguje, máte další 1000 korun. Gratuluji. Otázka čtvrtá. Nejcennějším uměleckým dílem na území České republiky je Ticiánův obraz Apollo a Marsyas. Kde ho můžeme spatřit? V Praze, v Kroměříži, v Olomouci anebo v Jihlavě? To je pěkná kruťárna. Proč myslíte kruťárna? No, stahovat živýho z kůže, to jako, to není žádná radost. Prosím vás, ale Kroměříž, kterou jste zvolil, je správně. Obraz znázorňuje, jak je Marsyas satyr, který vyzval boha Apollona na hudební soutěž, zabíjen, jak jste říkal, stahováním kůže zaživa. A to všechno v Kroměříži. Za 1000 korun, gratulace, výborně, umíte to. Otázka pátá. Co je to kombucha? Dospělá žába, kombucha, indické koření, pracovní nářadí anebo nápoj. Kombucha. Pil jste někdy kombuchu, když ji označujete? Ne. To je nějaká houba, která se, nevím, jak se, prostě dělá se z ní nápoj. Nápoj, který jste označil jako správnou odpověď, že je to kombucha, vzniká z čaje, cukru a speciální směsi bakterií a kvasinek. Je to správně, za 1000 korun. Zatím jste nechyboval, cesta k jackpotu je otevřená. Už jenom 2 správné odpovědi a Ježiši, máte to tam. Jane, a to dobře dopadne. Otázka 6, pojďme na ní. Co je to za tvora, který má jméno kakapo? Malý hmyzožravec, bahení netopír, stepní červ anebo nelétavý papoušek? A teď jsem zvědav na tu vaši dedukci. Pokud jste volil Dčko... Já myslím, že mi nahodíte, jako že mi... Nemůžu nahodit. Nemůžete. Pojďte mi říct tu vaši dedukci. Dčko. Papoušek. Jako kakapo, prostě papoušek, prostě papoušek. Jako kakadu, kakapo. Uhum. Je to dobře, ano, je to nelétavý papoušek. Je to druh velkého nočního papouška žijícího na Novém Zélandu. Jane, poslouchejte dobře. 6 otázek, 6 správných odpovědí, 6000. Když dáte tu poslední 7, získáváte jackpot. Teď bych doporučil, abyste se dívali, protože teď jde o všechno. Sledujete šťastnou 7. Já doufám, že bude šťastná. Otázka číslo 7. Jak se říká vykleštěnému beranovi? Bulík, volek, skopec, hňup. Říkal jsem o Karle. Milý Jane, Cčko je správná odpověď a vy získáváte dnešní jackpot. Já to ještě dovysvětlím. Kromě vykleštěného samce, ovce domácí je skopec také znamení zvěrokruhu. Já vám gratuluju, děkuju. Jane, vám se to podařilo po strašně dlouhé době. Jak se cítíte? Normálně. Teď se máte radovat. Ne, teď už je to jako, už jsem si zvykl, už je to normálně. Tak vy jste tady u nás jako doma, přicházíte, jackpotem, tak v klidu, v pohodě. No. Já vám moc krát gratuluju. Děkuju. Tohle se nám tady snad podařilo pouze párkrát a vy patříte mezi těch pár vyvolených, kterým se to podařilo. Vážený a milý Jane, poslouchejte dobře. Vaše dnešní výhra činí tedy jackpot 25 777 korun českých. Vaše dosavadní výhra je 30 777
korun českých. A to jste po druhé ve šťastné sedmičce. No a protože máme novou hodnotu jackpotu, tak bych vám rád oficiálně oznámil právě tato čísla, o která se bude hrát příště. 7777 korun českých. Vážený pane Jane, jste dnes po druhé ve šťastné sedmičce. Přijdete po třetí? Přijdu. Můžete celkem sedmkrát. Přijdu. Ano nebo ne? Přijdu. Budeme moc rádi. Děkuji. Já se moc těším na to vaše další soutěžení. Mějte se dobře, naschledanou. S vámi se loučím. Jsem to v emocích, jsem toho pln, ale mám obrovskou radost. Pamatujte, když nejde o život, to víte, to znáte. Mějte se dobře, naschledanou. Dneska to padlo. Děkuju.